Zdravím všechny pařny, tady je Michal Bodias a vítejte u dalšího dílu na série videí na hru Happy Wheels. Koukám, že tady má trošku nějaký... Tak, už je to přesně, jak to má být. Já nezapomenu tentokrát zapnout zvuk a pustíme se do toho. Možná, kdybych si na vás vzal ještě moje hipsterský brýle, to bude asi lepší, ne? Tak tady máme play count this week a podíváme se na to Matrix. Ty jsou nějak velice oblíbený, ne? Přímo poslední dobou, ale obecně. A tenhle je teda jakože pořádnej. Pojď, pojď, to zvládneš. Já si nejsem úplně jistý, jestli jsem přežil, ale mám takovej dojem, že jo, teďka jsem přežil určitě. Haha, já bych tomu dal 5 hvězdíček, ale bohužel nejsem nikde přihlášený, takže nemůžu. The ball. Já se ho mám chytit, předpokládám. Tohle bude těžký. Tohle bude opravdu... jako pravděpodobně to opravdu těžký bylo. Ale já jsem to zvládnul hned na nějaký třetí pokus. 99% nemožný, jo? Už je mi jasný, co se tady děje. Tohle bude opravdu asi těžký. 99%, jo? Jeden pokus ze 100. A já to zvládnu nějaký pátý nebo šestý. Já jsem dneska v nějaký formě. To je zvláštní. Tady se ukáže. Sore throw. Jestli to zvládnu. Vůbec nevím, co to bylo. Ale... tak tohle bylo docela dobrý. Ty vzadu. A kill to win. Ten bude těžký asi. Ne, to bylo o kousek. Už máme jenom dva poslední, no tak. Můžeš si to vzít, tak. To si děláte srandu, to bylo asi milimetr od něj. Doslova milimetr od něj. A tady ten je pravděpodobně nemožný vzít, jak to tak vypadá. No tak, já tenhle je nemožný vzít, OK. Tak. Hop. Ne. To bude opravdu asi nejtěžší zabít tady toho homelessáka. Pojď! To bylo o kousek, ježiši Maria. Já už nevím, jak líp to mám udělat. Teď... Yes, to je on. Sice jsem nezabil ty okolo předtím, ale to nevadí. Důležitý je, že jsme ten level dohráli. Na to jdu dohrát všechny levely dneska, i když to se mi asi nepovede. A tady to je speedrun? Pogo speedrun? Tak to jsem na sebe zvědavej teda. Proč tam všude napsáno go? Dobrá, nevadí. Hlavně si nezlomit hlavu o nic. Nebo cokoliv jinýho. Tak, faster. Já to rychle nezvládnu. Já jsem pomalej. Já jdu na dokončení levelu. Ne na rychlost. Tak, co jste říkali na nový Doctor Who díl mimochodem? Musím říct, že mě se opravdu... Musím říct, že mě se opravdu líbil, jo. Jak jsem říkal, že ten první, že se tam jako nic moc přímo nestalo, tak tady ten druhej na to tak parádně navázal, že to všechno začalo dávat smysl a moje perspektiva na první díl se úplně totálně změnila. Jako k daleko lepšímu. Takže já jsem byl opravdu spokojený. Doufám, že to v tomhle duchu bude pokračovat. Tak pojď, hop. Je to podobný,
Jako když jsem viděl nový díly Trpaslíka, ne tu novou sérii, ale takovou tu Back to Earth se to jmenovalo. Něco takového, takový to, jak byly jenom ty tři díly. Jak nebyla celá ta nová série, protože ta celá nová série tam byla naprosto super, jo. Na to si rozhodně nemůžu stěžovat. Sice to nebylo takový jako ty starý díly, ale bylo to super. Tam ty tři díly, ale co vydali předtím, ty byly takový dost divný. Ale na konci to všechno klaplo dohromady a celá ta série se pro mě exponenciálně zlepšila. Airfight is very bad. Dobrá. Já nevím, co přesně s ním mám udělat, ale pravděpodobně bych já měl přežít. Tak, teď se mi utrhly ruce, ale... to se mi utrhly schválně, protože jsem se chytil toho. Oh, shit. Žiju? Já žiju. Já jsem přežil, ale teda vážně nevím. Vážně nevím, co přesně mám udělat tady. Asi to nechám takhle, jak to bylo. Pogo speedrun. Ten jsme už hráli, ale to nevadí. Dáme si ještě jeden. Dobrá, parádně jsem se zasek. Úžasný. Snad se mi teď... Možná... Myslíte, že tohle se dá dát nějak jinak? Ne, já myslím, že se musí, jo. Musí se plazit. No tak, je mi to nedrželo čudlík, aha. To bylo ti... No tak, vylez nahoru, máš silný krk. To zvládneš. Já ti věřím. Tady to bude možná těžký. Ne, nebude to těžký. Hop. Ha. Tak odraž se. Bylo přesně tak, jak jsem to chtěl udělat. Odrazit se od zdi. Ach já. Tohle nebylo teda úplně přesně to, co jsem chtěl udělat. Nebudu vám lhát, ale nevadí. Dostaneme se tam znova. To nebude zas takovej problém. Pojď, udělej nějaký pogo kotrmelce. Já se divím, že si u toho ještě nezlámal vaz. Teda, moc si zlával. Minulej pokus jsem si zlomil vaz. A tak jako celkově u těch kotoulů, tam jsem si ještě vaz... Ne! To bylo jen tak tak. Ještě rychleji, co jo? Ne, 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 ne. Dobrý. Ne, ne, ne! Já nevěděl, že tady je Indiana Jones segment, který vás zavalí koulí. Sakra, dobrá, už tím počítám. Tak teď už se budu snažit, anebo se té kouli vyhnu, pokud to nějak půjde. Což asi nepůjde, jinak by to bylo o ničem samozřejmě. Tak, hop. Ne, zůstaň tam pěkně sedět. Tak, hop. Dobrý. Paráda. Tohle bylo úplně přesně. Tohle bylo taky úplně přesně. Tak. Ne, ne. Hou, hou. Tak se tomu dá vyhnout. A máš to. Ty jedna blbá koule. Tak, já si teďka odskáču dolů. Bez problémů. Haha. Jsem to pěkně přelstil teda. Sore throat, další sore throat, dneska je to pořád jako ty samý levely kolem sebe, dva na jednu ránu, za to by měly být bonusové body. Jsem mu jenom tak jako lehce říznul do zadku. Tak. Oh shit. To nebylo úplně přesně to, co jsem chtěl, aby se stalo. To vůbec nebylo to, co jsem chtěl, aby se stalo. Nedá se nic dělat, ale třeba se mi podaří z toho nějak vydolovat. Pojď, to zvládneš.
Vydoluj se, nebo z toho vydoluj aspoň to dítě, když nic jinýho. No. Peču na to. Dám to znova. To bude daleko méně frustrující. Tak, tamhle ta ženská skopla tohodle. To si děláte srandu. Že ho to nezabilo. Tak. Teďka jenom takhle proříznu. A... No tak, děcko. Fuck. Ne. Poslední pokus. Tak, paráda. Dokonce použiju dva meče na jednoho. Aha. Tak tohle bylo úplně perfektní. Jsem použil o dva meče míň, než jsem musel. To musí být nějaký rekord. Jetpack fight. Tak to jsem ještě nehrál. Dobrá. Oh. Oh. Jo, on mě rozbil. Tak to je hustý. Ne, ne. Hop. Dobrá. Šipka doprava je doprava. Šipka doleva je doleva. To jsem si... Ne, ne. To jsem si možná mohl domyslet. Hop. Řízni ho. Tak. Já budu prostě stát tady. A oni se k tomu... čudlíku nedostali. Jako oni se k němu nedostali? Problém byl v tom, že já jsem se k němu dostal. Tak. Umři. Ty taky. Uuu, ne! No tak to byl bullshit, protože já jsem se ho ještě nedotkl. Ten čudlík je velice nepřesný. Musím říct. Hej! Dobrý. Já myslím, že ten je mrtvej. Že se k čudlíku nedostane. Ale to je zároveň možná taky problém. Chyba ve hře. Chyba ve hře, to byl bug. Já se na něj jenom pověsím. Ono trefit je do hlavy totiž. Není občas úplně... jednoduchý. Opatrně. Tak tohle bylo úplně precizní práce. Ne, ne, ne. Jak to mám sakra udělat, aby ze mě spadnul ten retoš? Ne! Zrovna tam byl boss. Tyjo, tohle dám ale. Tohle dám. Tak, pojď. Pojď, tak. Zase na to třetí je tady takový velice, velice precizní. Tak. A teďka Hugo. Hugo boss. Dobrý. A Victory? Victory! Tohle bylo super mapa. To se mi opravdu líbilo. Úplně něco novýho než obvykle. Blow up the trash can. Oh. Tak to jsem zvládnul úplně hnedka na poprvý. Jak jsem to udělal, sakra? Monday Nitro, Devon Dudley, you, Baba Ray Dudley, Tag Partner vs. The Ascension se píše jinak. To je ASC. Ne, jo, to možná je to schválně, Ascension. Ah, je jako zadek, už je mi to jasný. Pokud jsem přežil, tak mám rejtovat 5. Dobrá. Já jsem přežil, ale já nesnáším ty mapy nebo levely, kterými nedokončej to, nedají vlaječku. Jakože jsem vyhrál, ty se mi nelíběj. Tak tady to je jeho třetí Pogo speedrun. Ten člověk si opravdu na nich nějak potrpí, na těch Pogo speedrunech. Já teda to jako moc nespeedrunuju, jo? Mým úkolem je dostat se skrz to, i když jako snažím se jít docela rychle. Na druhou stranu nevím zdaleka, jak jsem v porovnání s nějakýma ostatníma.
kdo to zkoušej. Tak. Ne. Oh, tohle mě bude stát drahocený vteřinky teda. A hop. To bylo jen tak tak. Faster. Faster. Ne, chci zpátky sem. Zpátky pěkně. No tak. Trotle. Nic takhle. Dobrý. Jsem čekal, že mě zabije. Almost here. Tak to já už vím, co se stane. Tady bude zase nějaká blbá kulička. Yes! A já to zvládnu. Dokonce jsem ji ani nemusel přechytračit. Zvládnul jsem to prostě před ní. Impossible jump. Jump into the hole and rate 5 if you survive. Cože? Už je mi to jasný. Ale... tohle možná opravdu bude nemožný. Tohle bylo o kousek, ale... Jako ne, že by to opravdu bylo nemožný, ono to pravděpodobně jde udělat. Ale... tohle byl skoro... Ne, tohle nebyl ani trochu von. Tohle byl skoro von. Tohle byl přesně von. Ty lidi přicházejí na čím dál tím lepší a lepší věci. To se mi opravdu líbí. Harpoon escape. Oh, shit. Oh. Já myslím, že podobný už jsem... Možná jsem hrál úplně ten samý minule. Nebo se mýlím, Harpoon Escape jsou všechny ty samý. Zatlač. Ale hlavně netlač moc. Nebo já se tady takhle jenom prokřupnu záda. Pojď, no tak dobrá. Au. Ještě žiju. Já jsem pořád žil? Já jsem si vážně myslel, že jsem mrtvej. Jako opravdu. Víte co, všechny tyhle levely byly hodně úspěšný. Tak já si zahraju nějaký, co jste mi tady nechali vy. Search. Tak, máme tady Rafadose, velice hraný level. Dobrá, tak... jdeme do něj. A uvidíme, co se stane. OK. Já jsem měl takový pocit, že jsem to možná měl přeskočit. Ale... Au. Evidentně jsem to přeskočit neměl. Ještě jednou. Já chci... Jo, já to nemůžu přeskočit. Aha. Tam je zeď. Tak to potom jo. Cool level. OK, tak když to říkáš, Rafados... tak to musí být pravda a žij. Au. Chvilku jsem žil a pak najednou už jsem nežil. Jak já jsem to udělal pravděpodobně tak, jak se to mělo udělat. Tak, pojď, hop. Odfoukni mě nahoru. No tak, to vládneš, makej. Pořádně, jak se jmenuje. Ne, nelám si, ne. Au, dobrý. Neil Armstrong? Jeden z nich... jeden byl na měsíci. Louis Armstrong. A jeden z nich. OK. Tak, já jsem tady. A jeden z nich dopoval v Tour de France. Neil a Louis Armstrong. Neil Armstrong byl na tom, na měsíci, ne? Já myslím, že mám problém. A to je konkrétně ten, že... tohle se mi nemůžeš... Cože? Jak to mám sakra udělat? No rozhodně ne takhle. Myslíte, že k tomu potřebuju ruce?
Cože? Ruce mi přece žádnou rychlost nepřidávají, ne? Hop! Dobrá, tam se prostě nedostanu. Pravděpodobně, ať bych dělal, co bych dělal, tak bych se tam nedostal. No jde jste, projdi to, jde to udělat. Ježiš, to nesnáším, když je mi něčeho napsáno, že to jde udělat. Dobrá, to totiž většinou znamená, že to jde udělat pěkně blbě. A, oh, já jsem to neviděl. Já jsem docela štěstí, že se mi něco z toho nezabodlo do hlavy teda. OK, Já jsem zabrzdil až moc. Bohužel. Tak, hop, hop. Tohle jenom načneme takhle svým kolem. Ne. Fuck. Jak to, že mi to tam najednou jede tak rychle, já nemůžu zabrzdit vůbec. To mi nepřijde fér. Au. Pořád, ne, už nejedem. Já myslím, že jsme dojeli. Když je vaše tělo rozdělené na dvě, je to docela dobrý znak toho, že jste dojeli. Umři, tak. Oh, shit. Oh. Oh. OK. Yes! Já jsem ani nedutal na konci, aby se mi to podařilo dohrát. A naštěstí se mi to podařilo. Sorthrow Gaming, tak předpokládám, že to bude nějaký házení nožem, ne? A nebo to bude Harpoon Escape. Oh, fuck. Tohle je opravdu taková ta... jedna z tisíce. A já to tisíckrát rozhodně hrát nebudu. Tak. Já to chci na sebe jenom... nalákat. Co s tím mám sakra udělat tady? Jako, žiju. Ale to mi asi nedovolí... Hop! Wow, to bylo hodně pěkný saltíčko. Tak. Ne, víte co, já to budu brát za úspěch, když se moje mrtvola dostane k cíli, jo? To bude můj úspěch. Mrtvola v cíli... Oh, shit, je můj úspěch. Nine. Ha. Kamera v cíli. To bude můj úspěch. Oh, yes. Ha. Dostal jsem se do cíle. Částí svého těla. A říkal jsem, že to budu považovat za úspěch, protože tenhle level se nedá. Ještě k tomu, když je tam napsáno 100% impossible. 99% impossible dokonce. Má to je impossible. To by mělo být tam nežňáčky, ačňáčky, ještě něco. Impossible. OK. Segvejáč. Jdeme do toho. Woohoo! Oh. OK. Zvláštní. Oh! A já to dal. To se mi líbí. Tak jo, na tuhle úspěšnou notu pravděpodobně dnešní díl ukončíme. Já vám moc děkuju za vaše příspěvky opět do map. Pořád je dělejte. Já si zase někdy v blížší době udělám díl, který bude jenom vaše mapy. Já se jich tam zase nahromadilo hodně. Nezapomeňte hodit like video, jako obvykle, pokud se vám líbilo. I když třeba lajky normálně nedáváte, tak ho tam koukejte šoupnout, tak mi dejte odběr. Pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuju, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.